Začínají další kecičky a písničky. Přicházejí Karin a Richard. Dobrý večer. Hezký večer. Jste mě zaskočili, jste blízko. Já jsem tak vyletěla a teď jsem na vás málem spadla. Tak se budu dávat pozor na sukni. A to máte, aha. To máte štěstí, že vás vidí, protože vy jste asi první. První a druhá řada, to je v pohodě, ona nevidí víc než 2 metry dopředu, takže můžete být úplně v klidu dneska. Tak jak bývá zvykem na úvod každých keciček, naše oblíbená otvírací píseň.